Ahoj, zase po nějaké delší době je tady zpátky podcast, Nehroď to. ale dneska to budeme trošku hrodit. Fakt? Hrotit. Jsi připraven na hroty? No vzhledem k tomu, co jsem viděl, že máme dneska na programu, tak se asi budeme trošku hrotit. Důležitý říct, dneska to bude zase takovej novinkový výplach, takovej myšmaš. Tak se do toho asi rovnou pustíme? Ano, vyhrábli jsme největší bizárky ze studnice Lindkinu. Ale i hezké, i nějaké smutné zprávy dneska budou. Tak jdeme na to? Tak jdeme na to. Lukáši, na začátek mě zajímá jedna důležitá věc. Jak jde hledání práce? Ježišmarja. Úplně stejně jako před 10 lety, bych řekl. Co to znamená? Vidím stále stejné nešvary, které jsem zřel i před 10 lety. Aha, dobře. Řekl bych, že jako takhle. To zní jako Linkinový post. Takhle začátek Linkinovýho postu. Jo, no jako já nejsem člověk, který úplně jako dělá spray and pray, že bych posílal 50 CVček, takže já jsem si na měsíční pauzu, tak se neposílal nikam nic. Zároveň jsem měl asi 1000 konferencí a různých tolků a tak, takže jsem potřeboval spíš jako dojet ten svůj vlak. Ale každopádně, když to vezmu třeba za poslední 4 měsíce, tak bych řekl, že to je téměř tragédie. Téměř? Je to téměř tragédie, no. Jakože opravdu pořád bych řekl, že nejčastější pocit při hledání práce je jako WTF, protože průměrný čas, za kterými firmy odepíšou, je třeba zamítací e-maily 17 dní, já mám na to tabulku. 17 dní. Jo, takže je to pořád jako, když pošleš jako CVčko, tak 17 dní trvá, než někdo napíše, váš profil neodpovídá věci, dali jsme přednost jiným kandidátům, kteří lípe vyhovovali dané roli, ale když nám odkliknete souhlas na 5 let, tak se vám možná někde ozveme. Okay. Takhle to vypadá většinou. Jsou i firmy, čest výjimkám, které byly super, byly konkrétně 3 a řekl bych, že těch dalších třeba 8, tak to bylo úplně jako přes kopírák tady to. Takže řekl bych, že to je frustrující. Ten první týden byl pro mě nejtěžší, když jsem začal hledat před těma zhruba 4 měsícema, tak jsem si myslel, že skočím z práce do práce a jak svět o mě bude hrozně stát. Před 4 měsíci, jo. Ty hledáš takhle dlouho. Tak já jsem věděl, že budu odcházet, že? Jo, takhle, OK. A takže já jsem to dělal pozvolně. Vím si, že za 4 měsíce a poslal jsem třeba 15 životopisů, bych řekl, a z toho právě, já jsem vlastně řekl zhruba 11, takže řekl bych, že to bylo třeba 10 až 18 max, nevím to úplně přesně z hlavy, ale takže zjistil jsem, že je obrovský přetlak, to už jsem tady myslím říkal i v nějaký předchozí epizodě, že... A já teda potvrzuju, my teď zrovna hledáme jako roli do HR a teda je brutální přetlak, protože jsem dlouho nezažila nábor, kde by se mi jenom čistě přihlásilo asi 25 kandidátů za 3 dny. Tak to si myslím, že ještě docela jako málo, jo? No, ale jako chci říct, že jako všichni jsou relevantní. No jasně. Že jako je to fakt brutální, no. No a co bylo teda úplně nejhorší zkušenost, tak byl jsem v jedné firmě na 3 kolech, dost jako vyčerpávajících. A po tom 3. kole mi bylo řečeno, že se ozvou do 2 dní a když po 21 dnech mi napsali, tak jsem sám odstoupil už z toho výběrka. Chceme jméno. Nebuďte slušnej, řekněte jména. Byla to velká mezinárodní logistická firma. Já asi vím. Takže je to 1:5 třeba, že to trefíš, ale to bylo opravdu jako, to mě fakt mrzelo, protože jsem si říkal, jako pokud mě prostě nevybrali, tak já jsem s tím úplně v pohodě, je to úplně fair, jo, ta firma musí si být jistá, že koho hajruje, tak je ten správný, já jsem to nemusel být, ale to, že prostě ti nepřijde už ani ten korporátní e-mail. No jako spíše debilní ve chvíli, kdy už tam opravdu jako jdeš fyzicky, potkáš se s těma lidma a nejdeš tam jakoby, i vlastně, i když tam jdeš jednou, tak mi prostě fakt přijde slušnost zavolat tomu kandidátovi. Ale ještě notabene, když tam jdeš jako vícekrát, anebo když třeba děláš nějakou case study, tak mi to přijde jako hrozně nejapný a neslušný vlastně pak ani nedat vědět, ale sorry, prostě jako ne. A je to naprosto férový, přesně, jakoby v pohodě, that's life, prostě někoho si vyberu, někoho si nevyberu, ale aspoň dát vědět, to mi přijde docela smutný teda. Ale dopadlo to dobře, protože jsem mluvil na Evolve konferenci, která mimochodem byla opět naprosto úžasná. Fakt jako organizačně to je jako podle mě světový jako standard, to je fakt masterpiece. Tak po té konferenci už se mi rozjeli moc hezky 3 výběrka, už to teď musím zhruba do konce týdne asi doseknout, takže uvidíme, kde skončím. Že tento zvuk tam necháš. jo. Takže tak teda hledání práce, up and down. Super. No a teď speaking of konference, ty jsi byl na snad všech konferencích, které existují. Já teď podle mě, jestli třeba Lukáše jste do té doby neznali, tak teď, když otevřete LinkedIn, je to něco jako Lukáše všude, ve všech příspěvcích.
u všech jako HR komunit a tak dále. Já se někdy trošku bojím, že když otevřu lednici, tak tam bude Lukáš Augustín. Už je přeaugustínováno, jak jsi Takže... řekla ty tenkrát na Evolvu. Ano. Jsme velmi upřímní i sami k sobě. No ale tak dobře. Tak když jsem věděl, že nebudu mít práci, jak jsem se upsal, ne? Pojďme si dát jako důležitou filozofickou otázku. Ano. Která konference a konkrétně co ti přineslo mělo největší impact do tvého života? Osobní nebo jako biznisový? Můžeš si vybrat. Jsem dneska velkorysá, můžeš si vybrat. Řekl bych, že biznisový impact měl největší to, že jsem byl na tom Forbesu. Mhm. A tam byly 4 000 lidí, to bylo velký. Jak machruje, že jo? A no tak ty nepřišli za mnou, že jo? Ty nepřišli na tu konferenci. Ale třeba jo. Ale pro mě osobní byl hrozná srdcovka ten Evolve, protože upřímně já jsem se tady to přál od roku 2016. Protože pro mě to bylo od začátku mý kariéry takovej opravdu jako jedna z těch srdcových konferencí. A ty jsi byl poprvé speaker na Evolve? No. Aha, já myslím, že už si předtím? A já jsem se to vždycky přál, ale hrozně jsem se toho bál, protože já jsem taky takový člověk s většiným impostrem. A najednou, když teď v prvním kvartále tohle roku přišla ta nabídka, tak za prvý jsem vůbec nevěděl, jako jestli to dám, jo, jestli to bude dost dobrý, ale bylo skvělý, že právě Michal Toman se ozval půl roku před tou konferencí, takže já jsem fakt půl roku pracoval na té konferenci, teda na té prezentaci. Jediný, co bylo vtipný, je, že jak jsem měl AI automatizace, kde se ti na týdenní bázi mění ty technologie, tak já jsem to asi 20krát předělával, tu prezentaci. A nakonec to dopadlo dobře, no. Takže Evolve a Forbes bych řekl. OK, já jenom teda potvrzuju na Evolvu, Lukáš měl takovou zvláštní místnost, což teda jenom tak jako pro pořadatele, možná příště by bylo dobré zvážit jinou místnost, ale seděli tam lidi i na zemi, takže bylo opravdu velmi narváno, jak by se řeklo, hlava na hlavě. Bylo to super. A nic se neporouchalo, což je vtipný, protože vždycky, když jsem si to zkoušel, ty automatizace a tu AI, protože já jsem to dělal naživo, ty věci, tak vždycky se mi to porouchalo, ještě na hotelovém pokoji. Říkám, ježiš, to bude trapas. Ale aspoň ukážu, jak se to opravuje. A na místě se mi to teda neporouchalo. Takže dobrý, ale jdeme už ode mě, protože... Dobře, není to dneska podcast o tobě, rozumím. Právě, někdy uděláme rozhovor s tebou. Ne, já nejsem zajímavý. Uděláš rozhovor sám se sebou, jak to dělal tenkrát to. Ježiš, Jaroslav Soukup. To by byla hrozná nuda. Budeš si dát otázky, které mi odpovídá. To by bylo vtipný. Až ty budeš obíhat ten stůl, to by bylo dobrý, to vymyslíme někdy. Když tak lidi dají vědět. Ale každopádně, musíme začít tou tvojí historkou, protože jak jsme se tady strašně smáli před natáčením. Jo. Takže jdeme na novinky. Tak jdeme na novinky z Lindky Nového rybníčku. Teďkony před Vánocema začíná už postupně výběr z hroznů. Vždycky mám pocit, že si to lidi tak jako syslej na ten prosinec, na ten přelom toho roku. Pak samozřejmě 1. ledna bude, najednou si že všichni mají novou práci. Nebo všichni byli povýšený, kromě vás, což vám jako spustí mega imposter. Tak jenom pojďme se na to připravit. Nicméně je tady velké téma psychodiagnostika. Zda je psychodiagnostika vhodný nástroj v rámci náboru. Tak to jsem nemyslel na začátek, ale dobře. Co jsi myslel, to je ono? Já jsem myslel ten ESO příspěvek. No to je ono? To je psychodiagnostika. Jo, to je ještě všechno v tom jednom textu? No, jasně. Aha, dobrý. To je jako když pes s kočičkou vařili. No, je to tak? Tak jo. No, takže teď je to taky, možná jste jako zaznamenali, že se stále pořád o tom mluví, že prostě jako psychodiagnostika, jestli má být součástí nějakých výběrek, nemá nějaký osobnostní testy a tak dále. Už jsme se o tom vlastně bavili v minulém podcastu s Míšou a s Lukášem, co si oni o tom myslej. A jsou to samozřejmě jako rozporuplný reakce a samozřejmě některé jako diagnostiky jsou lepší, některé jsou horší. Tam se probírali hlavně to MBTI teda. Tam jsme se nebavili úplně jako do hloubky o tom tématu jako takovém, ale ano. No, každopádně je tady teda skvělý příspěvek od Zdeňky Hesové, která nám tady, nebo která teda napsala na linky, ne nám, zatím nám nepíšou, ale... A je to ten příspěvek s tím satanem, jo? Je to ten příspěvek s satanem. Já si to musím dát, trochu blíž, protože jsem slepá, takže to. Je to rekruterský bizár, že dorazil psychologický test v rámci prescreeningu, který dostala kamarádka Zdeňky. V rámci prescreeningu? Ano, to je největší bizár na tom, že to bylo ještě v rámci prescreeningu. Kamarádka tady jenom píše, že po 20 letech v IBM je zkušená profesionálka, hledající obecnou administrativní roli. Jo? Takže to nebylo, jako že by se hlásila tady na nějakého CEO nebo prostě něco. Jo? Jenom jakoby, aby jsme dokreslili celý ten příběh. Tak. A ta psychodiagnostika se sestávala z různých otázek. Jako třeba, začne vám při neočekávané události škubat v některých svalech? Co by si na to odpověděl, Lukáši? Mně napadly strašně divné věci, takže radši dobře, jdeme dál. Koušete si nechty nebo okusujete předměty?
Jakoby, To tam bylo jako regulérní otázky. Já si představuji, jak jako co tam napíše. Ano, když jsem nervózní, okusuju stůl. To je jako velká diskotéka, pokračuj. Jste si vědom, nebo vědoma nějakých tělesných zlozvyků, jako je tahání za vlasy, nos, uši a podobně? Jako tahání za vlasy, no nic, jdeme dál. No právě ti divný věci, pokračuj. Býváte někdy tak vyděšen nebo znepokojen, že máte tělesné reakce? Já si to vždycky Jakože z toho... Já si vždycky hodím představit úplně největší bizár, který tě plně může jako napadnout. Mm-hmm. A pak je tam třeba otázka, jako příčí se vám představa smrti, nebo jen zmínka o ní? Jakoby, i kdyby to měl být nějaký test, jakoby, proč je to v práci? Proč je to jakoby v rámci nějaký pracovní role? Jako... Co to je za test, prosím tě? No a to právě jsem četla samozřejmě komentáře. A tady někdo píše, že to je OCA asi, nebo jako OCA psáno, tak asi OCA, test od Performie. Ježiš. Původně sloužil k náboru scientologů. No jo, tak už jsme tady to jedno téma tady měli. Obvykle ji využívají HR s nekritickým myšlením. Mm-hmm. Jako, tak to si sama odpověděla. Mně to přijde úplně geniální. Jako představ si, že prostě jsi, teď si představ, hledáš práci, jo, tak máš nějaký prescreening a oni ti řeknou, jo, pošleme vám nějaký test, tak ty řekneš, no jako dobrý, no sice trošku jako 90kový vibe, ale jako OK, pojďte mi to teda poslat. A to mi prostě dorazí otázka. Býváte někdy tak vyděšen nebo znepokojen, že máte tělesné reakce? Ale hlavně představ si, že se hlásíš do té firmy a v rámci prescreeningu ti to přijde taková atomovka? Ale mě by hrozně zajímalo, jako jestli tohle dávají nějak pravidelně. Co mají za ty odpovědi? To by mě zajímalo. Ale že tohle seriózně odešleš jako rekruter. Víš co, jako ano, tenhle test mu pošlu, to mi dá dobrá data. A tam si máš tělesnou reakci. No nic. Anyway. Jenom spíš mě pak jako zajímalo, jestli ta firma na to nějak reaguje. Jakože prostě, ne, tady jste odpověděl, bohužel ne, tak jak jsme si představovali, tak tím pádem vás nebereme. Nebo jako, víš. No každopádně, ještě v rámci reakcí. Možná nemáš práci, ale máš geniální historku zase. Jako to je benefit toho. To musí být geniální historka. Jako já dělám v té firmě, která dělá na ten test, tak plně se bavím jenom těma výstupama z toho. No, každopádně tam v rámci komentářů, tak mě pobavila ještě teda jako jedna zmínka a to bylo od Beaty Holí, která psala, že to je jako hustý, že za ní to vyhrává stříbrnou medaili výběrkovýho bizárku. Stříbrnou? Ano, protože zlato drží otázka, a teď cituji, kdybyste byla Satan, jak byste lidstvu nejvíc ublížila? A bylo to při výběrku do pojišťovny. Ale já musím říct, že ta otázka je geniální. Asi to začnu používat, protože to je úplně super. Jako. Tak asi bys vypla lidem internet, ne? Nebo elektřinu. ChatGPT. To by bylo úplně to nejhorší. Jako, kdybys byl Satan, jak by si lidstvu nejvíc uškodila. Hej, to je úplně takový jako zlomyslný, takový úplně si představuješ, jak jako škodíš. No, co se týče těch testů, jo. Co se týče těch testů, tak když jsem pracoval v bance, tak jsme tam měli test, který se jmenoval Garuda. Uh-huh. A byl to test, který měl hezky takovej... To je nějaká indická praktika. Byl to dánský. Byl to dánský test, docela dobře hodnocený. A my jsme s Káťou Knapovou, Káťou Švecovou, kterou tady často citujeme, tak my jsme byli takový geekové, pořád jsme, a bavili jsme se tím, že jsme zkoušeli vlastně hacknout tady ty osobnostní testy, protože já věřím tomu, že jenom ty nejkvalitnější osobnostní testy nejdou oblbnout. A tam bylo tak strašně jednoduchý ten test hacknout, protože my jsme zjistili hned u prvního tady toho snažení, protože smysl toho testu používal se to hodně na manažerský role. A ty jako ten hiring manažer si chtěla, aby ti chodili jmenoval se to myslím Eurolídr nebo něco takového, že opravdu to je ten jako Kofi Annan, jo, který ho jako nabereš. Jo. Eurolídr. No ale my jsme přišli hned na poprví, Eurolídr, že stačí dávat nejvíc sobecký a antisociální odpovědi a ty seš ten lídr, protože ty umíš dělat ty nepříjemné rozhodnutí. Takže hned na poprví. Takže prostě takže to nám potvrzuje naši debatu o tom, že nejvíc to nedál to dotáhne, když jsi psychopat. No spíš byl blbě nastavený ten test, jo, protože třeba já jako silně věřím tomu, to je jako hrozně subjektivní názor, jo, ale já si třeba myslím, že dobrýho lídra dělá vysoký stupeň trust, jak to říct česky? Důvěry od těch jejich lidí a to se podle mě hrozně málo měří ve firmách. Hodně málo je to v kompetenčních modelech a hodně málo se na to firmy ptají. Tam nic takového vlastně nebylo, jo. Ale tak jako je to osobnostní test tebe na sebe, jo. Ale no, jako vlastně by to trošku potvrzovalo to, co jsi říkala. Potom jsme zkoušeli třeba Hogan a Hogan, ten dopad líp,
Ten by režirovat asi nejlíp z těch testů, protože je tak jako obsáhlej, že tam se ti tohle trošku jako ztratí a zároveň umí to vytáhnout takový jako protiřečení. Na druhou stranu je teda strašně drahej a ty výstupy z toho jsou hodně akademický, že nerad bych třeba, kdybych byl hiring manager, tak se nad tím úplně jako 100% přikláněl, že si něco jako přečtu. Jo. Samozřejmě každý ten test je hacknutelný, protože když seš jako vyčuraná, tak ty to vyplníš tak, jak si firma myslí, že to má vyplnit. Tak to je nějaký jako podpůrný nástroj. Že? Ale zase, když to uděláš, tak to o tobě jak něco vypovídá, na druhou stranu, jak to ta firma pozná. No. Takže víš, je to taková šedá zóna, ale myslím si, že jako asi proč ne, u třeba vyšších rolí, proč to jako nepoužít jako rozhodovací, jako jeden z rozhodujících faktorů. Okay. Vlastně proti tomu nic nemám. Takže to k psychodiagnostice. Jo, jako nemám proti tomu nic, ale asi nejsem člověk, který kdyby vedl nějaký tým a navrhovali by mi to tam, ať se teda na budgetu, takže tak bych to jako skákal, chceš. Úplně to jako koupit. Já to mám asi dost podobně, no. Jakože jako dává mi to fakt smysl u nějakých, řeknu, jako vyšších rolí. Tam mi to asi jako dává smysl v nějaký fázi rozměrné v rámci prescreeningu, ale asi taky nejsem úplně jako zastánce, že na všechno musí být nějaká jako psychodiagnostická metoda a tak, no. Jako ty, samozřejmě, jako ty chceš ty data, že jo, proto tady to funguje, ale já jsem zastánce teď si nespomenu na jméno, protože to byl brazilský jméno, ale je úžasný TED Talk ohledně jedné brazilské firmy, jak jako nahradila tu psychodiagnostiku. A on tam říká, že oni teda dávají jako case study, ale oni říkali, že ten final voice je, že vždycky manažery si vždycky vybírá ten tým. Jo, což znamená, že oni ty výběrka na manažerský role dělají tak, že ten člověk si tam přinese nějakou vizi, přinese tam nějaký výsledek case study a jde s nima třeba na oběd a tam je opravdu třeba 15-20 lidí, všechny lidi, který by vedl a ty lidi si ho potom buď vyberou nebo ne a ty lidi na ně dávají ten assessment a dělají to takhle asi 20 let. Okay. Hodně zajímavá věc. To je dobrý, to je fajn. No tak jo, tak co tam máš ty? Tak, co tam mám? Můžu se rozčílit. Můžeš se rozčílit. Tak. Já jsem hrozně dlouho hledal AI nástroj, který ti vygeneruje přijatelně vypadající prezentace, která se dá přijatelně dobře editovat. A exportovat hlavně, jo? Což znamená, je to sice AI, ale chci to vyexportovat do slides, do PowerPointu. Jo? Existovala apka, která se jmenovala tome.ai a já jsem si říkal, to je ono, svatý grál, něco, co konečně funguje. Tome, to je ono. Přesně jako Tome, ty seš Bůh. Koupila to firma, která se jmenuje Skywork a je to úplně zničený, nepoužitelný a jsem úplně z toho rozčilený. A jako má to pořád ten stejný princip? Jo, je vidět, že to je jako 1:1, jenom se tam udělali nějaký změny, ale prostě... A proč je to nepoužitelný? Protože nefunguje třeba Safe. To je trošku problém, no. Jo, pořád to generuje vizuálně hezkou ale export je rozbitej, AI funkce jsou rozbitý, AI agent, s kterým tam máš řešit různý věci, třeba dej mi z obrázku něco pryč, vůbec nefunguje, dělá to úplně jako halucinuje to jak prase. Takže vlastně něco, co já jsem třeba i na svých přednáškách jako dával do zdrojů jako použitelná AI, která je dobrá a můžete ji používat, tak to teď musím vyškrtnout. A hrozně mi to bolí. A poslední, co teda funguje teď v současné době, abych dal nějaký tip, tak je Gamma. Jo, je to gamma.app, myslím, že to není AI, ale je to teda už asi poslední, co tam mám v backlogu, takže to mě zamrzelo. Tak třeba bude něco novýho. Je to tak? Jo, a ještě co je taková blbůstka, Gmail asi po 30 letech si konečně uvědomil, že by bylo dobrý přidat funkcionalitu na bookování událostí a la Calendly, takže gratuluji, je to tam, konečně to funguje. Takže za to Pokrok nezastavíš. Pokrok nezastavíš, trvalo to jenom 30 let. A ještě moje milovaný Eleven Labs, firma s českými kořeny. Já jsem tady o ní tužím už jednou mluvil, že to umí simultánně mluvit, že ty mluvíš svahilsky, já křovácky a rozumíme si. Tak spojili se s Googlem a s Nano Banana a Nano Banana Pro, tak jsou vlastně 2 moduly, jeden je free, jeden je placený a umí to už generovat i videa, i obrázky. A mně se strašně líbí, že ty vlastně můžeš vzít ty kredity, který si platíš v rámci Eleven Labs, což znamená třeba podcast si hodíš do svahilštiny, z češtiny, nebo si vytvoříš titulky, nebo si necháš nadabovat svoji knížku. Mimochodem dělají to i lidi, mají i lidskou, nemusíš použít jenom AI, můžeš i lidi, stojí to víc peněz. Ale mně se líbí, že ty můžeš vzít ty kredity, který si stejně platíš a použít to i na externí řešení, který by si naplatila navíc. Tak to je ještě taková... Přesně dovymýšlela název Nano Banana. No to by ses musela zvat těch geeků v Google. Jako, to je strašně divný, ne? No ale zapamatuješ si to. No jako zapamatuješ, no. Jo, jako kdybych ti řekl nějaký jako Gemini V3.1, tak jako... a Nano Banana, to se zapamatuje prostě i moje jako
pratata, jo. To je prostě boží. Tak a ještě to myslím mám jednu věc. Jo, a to je skvělá věc, teda to opravdu musím říct, že státní správa udělala úžasný krok. A to je, že... asi jako, je to dneska naše asi největší taková jako novinka ze světa HR. Pozitivní. A to je to, že se zvýšila podpora v nezaměstnanosti. Ano. Já vám dám odkaz. Když půjdete na úřad práce od ledna, tak už na tom budete lépe, než kdybyste šli do ledna. No, ale jakože v podstatě o 15% líp na tom budeš. Je to tak, no. A jakoby spoustu vlastně věcí tam, že jo, novejch, že vlastně už se nezohledňuje, jestli vlastně si odcházel z nějakého, nebo vím, že tam je, že se nezohledňuje to, pokud si odešel bez nějakého důvodu. Jo, přesně tak. A vlastně i tyhle ty věci jsou nějaký jako mnohem, protože že teďkon to je vlastně, že ty když dáš výpověď, tak do té doby jsi nějakým způsobem jako krácenej o tu podporu, teď se to vlastně zohledňovat už jako nebude a tak dále, takže to je jako fajn. Jako nikdy bych netušil, myslím, že v tom má prostě Marian Jurečka. Mm-hmm. V životě by mě nenapadlo, že tohodle týpka někdy pochválím, ale jako proč ne? Když jezdí na traktoru a má asi 20 dětí. No já mám trauma, jak je Janek Rubeš, po něm něco chtěl asi 15 000 let, aby udělal něco a on to nebyl schopný udělat, takže... Ale to jsme u politiky, takže... No ale počkej, pojďme ještě probrat ten úřad práce. Co si myslíš, že to způsobí? Já si myslím, že to asi, jako nemyslím si, že by se to nějak exploitovalo v zemi, kde máme nejnižší zaměstnanost skoro na světě. Jo. Já si myslím, že to spíš reflektuje to, že jak byla teďkon AI panika, pořád to je, i když už se lidi zase nabírají zpátky, protože se zjistilo, že AI není úplně neomylná, tak to pomůže těm lidem. A jak jsem říkal, já sám zažívám ten přetlak teďkon na tom úřadu práce, takže já bych se vůbec nedivil, kdyby se na to podíval někdo jako datově založený a zjistil, že třeba teď trvá o něco díl si najít práci a tohle si myslím, že je vstřícný krok k tomu. Okay. Na druhou stranu nepřesňoval bych státní správu, že by řekla, predikovali jsme to, že AI změní trh a proto jsme to takhle zakomponovali, pokud ano, tak tleskám, ale... Spíš ne. Hele, zadluží nás to trošku víc, ale myslím si, že to je jako logicky dobrý krok, který jsem měl stát už dávno. A on tam zároveň se tam že i zohledňuje vlastně ten nezaměstnanost od určitého věku, myslím, že on to změnili jako od 52 let, takže vlastně i jako trošku reagují na to, že samozřejmě když jsi starší, můžeš mít větší problém. Můžeš mít problém prostě jako s hledáním práce nebo s nějakou novou prací a tak dále. A ještě vlastně, co mě zaujalo, je, že vlastně oni mění i ty podmínky v rámci té rekvalifikace, protože vlastně, když jsi na úřadu práce, tak ty vlastně můžeš absolvovat nějaký jako rekvalifikační kurz, že byl na to i obrovský jako projekt, nebo stále je, který se jmenuje Jsem v kurzu, dělalo to vlastně jako Ministerstvo práce sociálních věcí. A je to přísnější teda. A je to určitě přísnější, ale zároveň oni ti proplatí mnohem víc, mnohem větší jako procento, teď bych hlala, kolik přesně to je těch procent, ale vím, že to je jako poměrně o dost procent, myslím, že to je v řádově nějakých 10 až 20%, jsou ti schopní jako proplatit. Na druhou stranu musím říct, že jako co jsem se bavila s různýma firmama, který se snažili vlastně zapojit do toho kurzu nebo do toho projektu Jsem v kurzu a vlastně, aby teda jako nabídli vlastně ostatním teda nějakou tu rekvalifikaci, tak je to jako hrozný administrativní voser. A samozřejmě vždycky záleží, jak je to jako po každý, záleží na tom úřadě fakt jako sedí, s kým to jako řešíš a tak dále. Ale já si třeba i pamatuju, že my jsme řešili v rámci jako jedné platformy jsme řešili právě tohoto zapojení a že teda jako pojďme to nabídnout i lidem, kteří jsou prostě v rámci jako nějaký rekvalifikace. A my jsme do poslední chvíle vlastně nevěděli, jestli za ty lidi nám to ministerstvo zaplatí, a nebo ne. No, takže tam jsou ty podmínky, vlastně, jakože skupinky po 10 máš. Takže ty je vlastně máš jakoby v tom kurzu. Už ten kurz třeba i začne. Ty tam vlastně máš jako zadarmo. Jo. A může se klidně stát, že oni třeba absolvují i byť třeba jako 4 lekce, za který normálně jako zbytek lidí jako platí, tak je absolvují jako zadarmo. A vlastně pak ti to ministerstvo řekne, no ale my vám to nic nedáme. A navíc chodí kontroly. Oni se připojí třeba na minutu a oni kontrolují velikosti těch skupin a tak dále. No a navíc, ale víš, proč to tak je? Je to kvůli tomu, že se to brutálně preexploitovalo. Nevím, jak to říct česky, ale že přesně najednou bylo 1000 jako školitelů dronů a hrozně se na tom jako rejžovalo a dělali takový jako licence, nelicence. Ale jo, jako já tomu věřím, jako tak známe to prostě vždycky, když se něco takového vymyslí, tak jsou lidi, kteří na tom budou prostě parazitovat, jo. Ale
vlastně pro nějaký jako i udržitelný biznis je tohleto vlastně jako hrozně těžký a zase opět je to nějaký altruismus. Já věřím, že spousta firem vlastně chce udělat tu dobrou jako vůli a chce vlastně těm lidem dát tu šanci, že teda pojďme přes tu platformu to nějakým způsobem udělat. Ale vlastně jako chápu, že pak od toho odpouštějí, protože jim to dá takový administrativy navíc, nebudou vědět vlastně, jestli ty lidi dostanou zaplaceno nebo ne. No takže jako potom, abys dělal něco jenom jako pro bono, no dobrý, ale jako ono kolikrát to děláš jako vlastně ve velký míře pro bono, a i když vlastně třeba to není jako původní záměr. No. A stejně to platí i z druhé strany. Já jsem si chtěl udělat ten průvodcovský kurz, jsem si říkal, že toho využiju, a to je takovej formulář. Jo, a zároveň ty kritéria jsou tam teda jako dost brutální. Zároveň, co mi tam ale přijde jako fajn, co zase musím nechat, je, že oni tady ty, řekněme, velký rekvalifikační kurzy dávají spíš jako méně majetným lidem, který neměli třeba neměli určitý příjem. Jako je to řekněme trošku zastropovaný, že kdyby byl na úřadu bývalý ředitel VZPčka, tak ten úplně nedostane zadarmo kurz. Jo? A to se mi zase naopak líbí, že to pomáhá těm lidem, který to jako má pomáhat, ale zase, jenom když jsem viděl ten formulář, abych se o to zažádal. Zároveň já vlastně ani nevím, jestli oni potom jako nějakým způsobem, nechci říkat jako vymáhají, ale jako jestli vlastně kontrolují, že když se jako rekvalifikuješ, takže opravdu jako pak se snaží, já nevím, když bych se třeba rekvalifikovala jako do marketingu, tak jestli já mám třeba nějakou, řeknu, povinnost se třeba do roka fakt jako zaměstnat v rámci nějakého marketingu, protože to pak jako chápu, že bude spousta lidí, kteří se přihlásí na X kurzu a jako, je to pravda, že to spíš asi nevymahatelné. Ne, to je nevymahatelné. Vem si, že těch úředníků je málo. Jo? Já si myslím, že už teď ty úředníci, kteří chodí kontrolovat právě ty kurzy samotný a připojují se na ty online cally, jako to musí jít strašně. Mě by hrozně zajímalo, jestli v rámci toho projektu jsou fakt nějaký jako success stories. Jestli opravdu jako někomu ten rekvalifikační kurz opravdu jako změnil tu trajektorii kariérní a opravdu toho jako využil a zároveň opravdu nějaká firma mu dala šanci na základě toho kurzu. To by mě jako dost zajímalo. To myslím, že určitě. Můžeme zkusit vypátrat. Jo. A ještě jsem chtěl pochválit, jak jsem se registroval na pracáku, tak si hrozně pochválit teda Úřad práce a Jenda. To je prostě jako úplně v pohodě. To je normálně aplikace, kde jsem si prostě hned na první dobrou ťuknul, propojil jsem se to s bankovní identitou, vyplnil jsem tam bankovní účet a pár věcí a jako hotovo. A já jsem normálně říkal manželce doma, já bych nikdy v životě neřekl, že jako radost být na úřadě práce se zaregistrovat. No tak já bohužel toto zkušenost nemám, ale... No ale pozor. Přišla i horší stránka, a to je, když si rušíš živnost, tak to je jako velká kampaň. Jo. Ty totiž, ono to funguje tak, že jako rušíš, nepozastavuješ. Nebo pozastavuješ, to je důležitý dovětek, díky. Protože ta první autorita je živnostenský úřad, což znamená, ty si něco pozastavíš třeba na rok. Jo. Ten živnostenský úřad, tak pod ním vlastně ty informace mají dotéct na socku, na zdrávku a na finanční úřad. Jo. Jasně. Problém je, že to nefunguje jako, že jedno klepítko to pošle 3 klepítkám. Ta autorita třeba nad sockou je finanční úřad, jo, a z toho se to potom rozpadá na sociální a potom to jde do VZPčka. Jenomže oni spolu mluví tak jako, že to úplně aktivně nevyhledávají. Jo. Takže reálně se může stát, že ty když zrušíš nebo přerušíš živnost a aktivně si nezavoláš a všechno tě s tou datovkou nedodáš, kam máš, tak třeba ty první podporu můžeš dostat klidně až za 2-3 měsíce. Protože ty úřady třeba, já jsem volal na ten sociální, na socku a oni mi řekli, no my to musíme dostat z finančáků a my od nich nic nemáme. Já říkám, dobře, tak já vám to pošlu a oni, jo, tak nám to teda pošlete. Chápeš, to, co ti ten živnostenský úřad pošle, ty jenom přeposíláš tady na ty další úřady. Já tomu jako nerozumím. Já jako nerozumím tomu, že fakt v dnešní době, a když přesně říkáš, jako, že ta registrace na ten úřad práce už je vlastně jako jednoduchá. Jako ty vado, to by mi přišlo prostě naprosto automatický, že přesně já si někam pošlu požadavek a to je nějaká autorita, pod kterou spadají jako další ty. Takže třeba v tom systému to ty lidi jako najdou, nebo jim vyskočí nějaký jako alert prostě, že tady ano, dochází k nějaké změně, nebo prostě jako cokoliv. To je v tom Jendovi, ale tady u té živnosti, jakmile to není úřad práce, tak to je... Nerozumím tomu, je to hustý. No, takže to. Tak a můžu se rozčílit teda teď? Můžeš se rozčílit dál. Tak jo. My jsme tady... Teď jsme chválili, teď budeme se rozčílit. Teď budeme kritizovat. My jsme měli nejposlouchanější epizoda byla logicky o těch skandálech, jak jsme si povídali. A teda, já jsem měl to neštěstí, že jsem poslouchal v DVTV. Počkej, já tady budu citovat přímo.
náměstkyně primátora Jana Komrsková, která byla u pana Veselovského a mluvila o té zoo. Ona byla konfrontována s tím, proč se to neřešilo dřív. Já jsem normálně myslel, že musím zastavit auto a uklidnit se, protože, hele, já vím, že politici jsou politici, jo, ale ty vole, jako, já tady mám citace, jo. Já jsem si to napsal, protože jsem věděl, že o tom budu muset se stěžovat v podcastu, jo. Já si to tady vezmu k sobě. Vem. S dovolením, jo. Takže, samozřejmě ten podcast, co mi jako dokázali, že ryba vždycky smrdí od hlavy, jo. Mimochodem, když se s tebou někdo baví, jako v tom podcastu, kdo by si to chtěl poslechnout a je masochista, tak se to jmenuje Šikanu v zoo měla řešit firma, která nemůže podnikat. Oprávnění se nekontroluje u nikoho, nejsem úředník, hájí se náměstkyně. Tak paní náměstkyně by měla mluvit víc s lidma, který s ní mluví upřímně, aby si trošku vytáhla hlavu z písku, jo, občas. Vůbec by nějaká sebereflexe jako neuškodila, jo. Tak za ten podcast zhruba 46krát použila slovo na pana Veselovského tak ještě jednou, že se s ním bavila jak s úplným debilem. Jo. Okay. To byla první, co mě zaujalo. Jaký měl u toho Martin Veselovský emoce? Přijde mi, že byl velmi profesionální, ale myslel jsem, že ta bramboračka se mu tam vařila. Jako. Škoda, no, protože já jako velmi obdivuji jeho asertivitu. Ano. No, tak tady si myslím, že se musel hodně držet. Jo. Několikrát takový ty keci stylu, no, tak to chodí, měl výsledky, nemáme mechanismy, za to mohl i předchůdce, je to politická bramboračka, jo. Whistleblowing, no, ten měl na starosti ta paní, která to tam pekla jako s panem ředitelem. Ten Veselovský ji tam konfrontoval několikrát, jakože, ale teď vy jste o té situaci věděla, to bylo reportovaný a právě byl to ten reportovací systém, máme svědectví tady o těch lidí, že to k vám jako šlo a ona, no, vysvětli mi, Káťo, ty vole, pardon, jako, co je tak těžkýho na tom říct, hele, celá ta situace byla špatně, uděláme teď maximum, aby se tohle prostě neopakovalo. Budu na to dohlížet, dáme si na to prostě pozor. Teď najdeme to výběrko a budeme i veřejnost pomocí sociálních sítí informovat o tom, co jsme tam zavedli, jak to budeme dělat. Budeme se bavit každý den s těma lidma, budeme se sbírat data a něco s tím uděláme. Co tohle je za lidi? No ale teď jsme se o tom bavili i v rámci toho dílu, že prostě ta damage control absolutně nefunguje. Jakože přesně, ty přemýšlíš totiž logicky. Ty bys prostě jako, ano, logicky bys si řekl, hele dobrý, sorry, posralo se to prostě, no tak se prostě omluvíme, řekneme, že prostě se na to budeme přesně dávat větší pozor, jo. Budeme prostě informovat důležité prostě lidi, kteří jako se na to mohli taky podílet, jo. Vyvodím z toho nějaký důsledky. Vyvodím z toho přesně důsledky. Ale prostě ne. To je jako, já to jako nechápu, tady ten alibismus, ale teď to jako ve finále to není jenom pražská zoo, že jo, to je u spousty dalších kauz, u spousty dalších věcí, jo. Že prostě podle mě mnohem víc by ta veřejnost přesně přijala, jakože hej, tak jsme to posrali, prostě no, tak jsme dementi. A teď si to vem, to i ten Turek prostě teďko, jsme to taky řešili nedávno, že jo. Ale jako long story short, jo. Teď přece, sakra, na tady těch krizích se dají i krásně nahnat nejlíp ty body. No víš? jasně. Hele, já bejt teďko na výběrko, být CEO zoologický, tak já si na tom, i kdybych to nemyslel upřímně s těma lidma, tak si na to můžeš nahrát takový prostě PR body, víš, a zároveň je to v podstatě krásný HRový projekt. Je to kredit zadarmo, no. Jo, mě kdyby teďko někdo řekl, podělat CPO do zoo, tak já jdu hned. A tak to jdeš, protože máš rád zvířátka. Ne, protože... A protože bys si chtěl zadarmo stupenku. Ne, protože jaký lepší ohlednutí za kariérou uvidíš, než když půjdeš někam po takovémhle průseru a dáš to do přijatelného stavu. A ty můžeš vždycky prostě říct, ano, jako víme, že to byl průser, ale já jsem to postavil na nohy. No jasně, jo. A to je přesně... Ale na druhou stranu samozřejmě máš na sebe nějaký tlak. Budeš jako mnohem víc podrobnohledem, protože se bude řešit prostě, co tam, nebo velmi pravděpodobně se jako bude víc dávat jako důraz na to, co se tam vlastně děje, neděje a tak dále, jo. Takže jako ano. Ale to je právě boží příležitost, že jo. No ale dobře, ne pro každýho, že jo. Ne pro každýho, no, ale zároveň, že jo, tam třeba byly i ty problémy, že ty zoologický spolu nemluvili. Proč, když jsou každá vy na městě? Tak pojďme se teď zkamarádit, ne? Pojďme si naopak ty lidi prostě půjčovat, dělat různý training programy. Jo, pojďme to trošku udělat jako hezký, teď potom i vyděláš víc prachu, jo. Pojďme si půjčovat ty zvířátka. Ne, ale víš co, hele, psychoušů, který mají výsledky, najdeš na každém stromě 50. No tak na druhou stranu, jo. To je možná, a teď to se přiznám, že vůbec nevím, kdo vlastně jako vybírá ředitele zoo. Spíš to bude, podle jakých kritérií. Protože to bude taky nějaká politická agitace, že jo. No, jako jo, no. To je jasný, že to prostě bude mít někdo, že jo. Neříkám vždycky, ale myslím, že to bude, že jo, samozřejmě do určitý míry nějaká tlačenka. Jo, tak jako to určitě. Takže jako ono tímhletím způsobem zase my přemýšlíme dost jako logicky, ale
Víme, jak se věci mají, jestli oni tam kolikrát taky, jako i když teda dobře, jako zrovna pražská zoo asi není úplně nějaká jako když dáváš někomu prostě nějaký důležitý úřad nebo prostě něco takovýhleho, nebo nějakou firmu, která je prostě jako polostátní třeba, nebo něco takovýhleho. Tak se jako musíš chovat jako pitomec? Já no tomu rozumím to ne, ale tak jako, že zrovna třeba, jako takhle to myslím, že jakoby ve většině případů si myslím, že tam vybírají někoho, kdo třeba jim prostě půjde na ruku ve spoustě věcí. Zrovna jako pražská zoo asi není úplně jako instituce, která tady prostě hýbe jako tak ty zakázky asi nejsou úplně dokonale čisté a tak no, ale jako jo, souhlas, no. Hele, stejně říkám, jo, já mám takové zkušenosti, já jsem měl to štěstí, že jsem pracoval s Vaškem Jarešem, že v Shipmonku, že jsem pracoval s Davidem Pavlíkem a vidím, že ten jako největší, nejtvrdší businessový leadership můžou dělat i naprosto jako normální chytrý lidi, no, kteří to jako myslejí dobře. A jasně, já neříkám, že v biznisu to není těžký, že nemusíš mít ostrý lokty, ale ty jo, aby prostě 15 let si jako lidem říkal ty věci, které jsi tam říkal, to jako podle mě leadership má být, jak jsem to říkal, jo, leadership vždycky jediná hodnota, přes kterou nesmí jet vlak, je ten trust, je to, jak ti důvěřují ty tví lidi. A jakmile nějaká firma tady to nedokáže změřit a nedokáže konfrontovat ten management nebo ho vyměnit, tak ta firma na to doplatí, ten biznis na to doplatí. Ale víš co, to je prostě přesně ono, tak jako i že v těch rozhovorech, které jsme tady jako řešili naposledy, tak jako bylo jasně řečeno, že se to jako několikrát řešilo, že se o těch věcech vědělo a on ti jde jako argument, no ale měl výsledky. Hej, jako, já si pamatuju, že to bylo, že ta tisková mluvčí, že snad bylo jich 12 za posledních 5 let, nebo něco takového, nějaký takový číslo tam bylo. A to vůbec ničeho nevypovídá, že jo? Ale prostě, no tak dobře, tam fluktuace jako prase, ale má výsledky. Jako... Nám to vlastně stačí, že má výsledky a může to být prostě blázen. No, ale to zase prostě o té motivaci, že jo, a o tom jako, co reálně jako vlastně jako po tom člověku chceš, po té osobě chceš, no. Jo, no. A to je přesně to, co mi jako, to co si říkám, jo, že nemáme od těch lidí, kteří jsou nejvejš v té organizační struktuře, mít třeba vyšší očekávání než nižší? No jako měli bychom, že jo? Protože mně vlastně přijde, když to trochu si to udělám srandu, tak mně přijde, že stačí, když budu bezcitnej týpek a vlastně můžu dělat ředitele velký instituce. No, ale to je prostě, ale jako když se podíváš na ten pattern, víš, který fakt jako se najdu jednoho člověka, potom budu šlapat a budu říkat nosme čísla a nosme věci a já se na základě rychlých informací rozhodnu a tím jsem ten velký lídr. Jako ono je opravdu smutný, že ve většině firmách, a to si fakt troufám říct, jako ve většině firmách, to přesně funguje tím způsobem, že vlastně čím víc seš, tak tím víc vlastně na tebe není ten jako spotlight, respektive ten spotlight v tom, že máš něco dodávat. Protože myslíš zodpovědnost asi ne spíš? No, nejenom zodpovědnost, ale opravdu nějaký i třeba takový to delivery, jako jo, že prostě spoustě věcem, že přesně... To dělají jako tvoji lidi, že jo? To skreješ pod něco prostě, jo. Za to může Zdeněk. Ale prostě, ale Zdeněk je vlastně, ale on je vlastně hodnej týpek, anebo no teď ale vlastně Zdeněk, já nevím, prostě přivedl nám sem prostě Milana. Jo, před 15 lety zavedl tohle. Co to je jako za argument, že prostě tady jako si udělal nějakou jednu věc, tak prostě tak do konce svých dnů tady budeme dělat, že jako Zdeněk je nedotknutelný. Jako, a to je prostě, a já vždycky říkám, a přesně když na to narazíme třeba ve firmách, já to vždycky jako říkám, hele, a teď si představ, že by to udělal tady prostě jako specialista Pepa, ty vado, jako letí, jo. Tak Pepa letí prostě, jo. Tak jako... Ale já ani na druhou stranu neříkám, že ty lidi nemají mít, řekněme, delší dobu hájení, takovou to jako equity. Jako ano, je to samozřejmě mnohem těžší, protože to máš většinou nějaký komplexnější věc, prostě se v tom zorientuješ. Ale zároveň, když vedeš jakýkoliv počet lidí, tak přece tvoje vizitka v určitý firmě je práce tvýho týmu. No jasně, no. Jo, takže a i to, co o tobě říkají ty lidi pod tebou, že jo? Ale až budu velký, já budu CEO a přijde za mnou nějaký můj C-level člověk. Co by si chtěl vést? A řekne mi, tohle jsme nedodali, protože mý 2 manažeři to nedodali. Já bych neřekl, ne, tví 2 manažeři. To je tvůj leadership, který to nedodal. A to mě mrzí, že se víc neděje. Jo. No to je takový to házení viny na ostatní, že jo? A takový právě, to drobení té zodpovědnosti. Yes. Tohle se musí hodně podle mě sledovat a měli by třeba CEOs, takový ten nejvyšší management by měl být co netrénovaný, aby to uměli nějakým způsobem sledovat, no. No je to přesně, je to o nějaký ty zodpovědnosti a je to vlastně i odpověď na takovou tu jako běžnou otázku, jak by HR mělo být strategickým partnerem, opět tady spouštím bombu, a jestli by vlastně HR mělo být jako v rámci boardu. Jako, to je prostě ale přesně o tom, jako to HR
nikdy nebude suplovat práci těch manažerů. Prostě je to jako o tom... I když kvůli tomu existuje. Když to máš je prostě naprosto debilní management, tak jako ano, HR ti může pomoct prostě ty lidi nějak jako vytrénovat, nějak jako navést, prostě dát jim tu podporu v těch věcech, aby ty rozhodnutí prostě mohli dělat. Dáš tomu ten řád. No. Ale ve finále to rozhodnutí je vždycky na tom člověku a na tom prostě jako očekávání té firmy od těch lidí, že jo, no. Takže jako... Jo, tak ten management je prostě páteř té firmy a to maso a ta krev jsou ty lidi pod nimi, no. A bez toho to tělo nefunguje. Je to tak. Je to takový nekonečný příběh, no. Každopádně, od tady té nepříjemné věci se přesuneme k lásce a ke svatbě. Ano. Já se na tady to těším už 2 epizody a teď to konečně přijde, takže pust se do toho. Udělám tady velké přiznání. Jsem velká faninka všech reality show, kde se hledá láska a kde lidé jdou kvůli tomu, aby našli čistou lásku, neposkvrněnou a tak. A to si začala nová řada Bachelora. Neposkvrněnou, jo? No prostě takovou tu čistou lásku. To najdeš v reality show, že? Lidé se potkají, rozumím, tam nejsou kvůli majetku. Nebo kvůli followeru na Instagramu. Ne, rozhodně ne. Je to prostě hledají čistou lásku, jo. Je jim 24 a prostě hledají už takových let jako vážný vztah a důležitou lásku, že? A prostě zatím ji nenašli, tak prostě tohle byla jediná možnost, to vždycky miluju. No nic, každopádně. Možná jste zaznamenali. Na mě to teda nejdřív vyskočilo na Facebooku. Ty vždycky děláš srandu a říkáš, Lukáši, jak to, že máš tolik volného času, jak to, že stíháš 3 podcasty a teď mi tady vypálí, že ty se díváš na Bachelora? Bachelora, ale jak by řekl můj manžel, já se nedívám jenom na Bachelora. Jak říká můj manžel, u tebe je jediná konstanta a to je to, že vždycky koukáš na nějakou píčovinu. Tak, ale teď lidi si říkají, jako proboha, o čem se to baví, ale ty to krásně vypointuješ opět z LinkedInu. Ano, je to opět z LinkedInu, ale původně jsem to našla na Facebooku. Stále jsem na Facebooku ve spoustě jako svatebních skupin, což je taky dobrá zdroj bizáru, ale to teď jako pojďme od toho. A tam se objevil příspěvek od nějakého prostě jako muže, že tam většinou, že lidi píšou jako hledám DJe, hledám místo tady a tady, prostě jo a tak dále. Tak on tam najednou napsal, hledám nevěstu. A v tu chvíli mé vnitřní, bizární prostě já se aktivovalo. Říkám, jdeme se podívat. No takže hledá nevěstu a psal tam, že má vlastně všechno zařízený, jako svatbu, prostě všechno místo, prostě tohle, ale že mu chybí jedna jediná důležitá věc a to je nevěsta. A že si z toho nedělá teda legraci, ale že měl nevěstu, nicméně ho nějakým způsobem opustil, to tam jako nerozebírá. A teď jsem to jako začala číst. Říkala jsem si, OK, no, tak srdce rivné, dobře. Nicméně nejlepší je, že za 2 dny to bylo i na LinkedInu. A je úplně, tak tohle, jestli člověk dává na LinkedIn, to je prostě jako nejlepší. Ale mě nejvíc zaujala část, kterou on tam... tu princeznu, nebo ne? To já právě nevím, to tam nebylo napsaný, ale počkej. To musíš sledovat, ale to chceme vědět, jak to dopadlo. Já se podívám, já vám chtěla přečíst jednu část, co je skvělá. Budeš citovat Shakespearea, jo? Samozřejmě. To v těchto příspěvkách je vždycky. Tak pojď. Jo, tady prostě, že hledá nevěstu a ta původní se zcela nečekaně rozhodla vzít si na poslední chvíli někoho jiného. Rozhodla se přijmout jinou nabídku, jo? A také si ho hned a bleskově vzala. Mělo to okamžitý prostě plot twist, jo? Kdo to je, kde ho sebrala, jen tak rychle zorganizovali svatbu, netuším. Jedno oko by nezůstalo suché. Ano, i to se stává. Byl jsem překvapen a pav, asi stejně jako vy. Taky tě to tak šokovalo. Ano. O to víc, že šlo o praktikující křesťanku a doktorku medicíny. Tam by to člověk vážně nečekal. Protože ano, když si prostě jako student medicíny, znamená to, že... To neexistuje. Neexistuje nic takového. Člověk si může myslet, že má klidný a pevný vztah a že ví, s kým chodí, chystá svatbu. A pak zjistí, že scénář napsal sám život. A vše je jinak. To je smutný, ale... No. No a má tam teda nějaký... A pak tam má, tento inzerát je zcela vážný a co píšu je fakt, hledám nevěstu, ne na zkoušku a ne z recese opravdu. Prostě ten příspěvek je obrovský, já tady jako vybírám jenom jako výběr z hroznů. Kde jinde jí hledat než tady? Na LinkedInu, že jo? No samozřejmě. Kde bys jinde hledal nevěstu, že jo? Třeba se tu najde žena, která dopadla stejně. Nevěsta, která utekl pro změnu ženích a my si to teď spolu vyvážíme. Ale to by bylo úplně geniální, prostě. Ahoj, četla jsem, že to by utekla žena. Tak jsme na sebe zbyli. Mě utekl muž, tak to pojďme dát dohromady. Každopádně teda musím říct, že znám tento příběh.
jakoby z reálného života, ale to ti řeknu jinde, to tady říkat nemůžu. Dobře. To by mě potom to zabili, ty lidi. A tady dokonce i píše, jsem 49/187. Musím vám přiznat, že jsem teda velmi dlouho přemýšlela, co ty čísla znamenají. Pak jsem odhadla, že to bude asi věk a výška. Ano. Váha a výška toto, no nic, necháme to být na jiné věci. Z Prahy abstinent, bez dluhu a exekucí, bez závazků. Preferuji štíhlejší ženy do 42 let, to je velmi specifické, do 42 let. Děti nemám, manželku ani milenku taky ne. No manželku víme, že nemáš. Zajímám se o umění, vědu, technologie, medicínu, elektrotechniku a biochemii a mnoho dalšího. Aktuálně se nejvíce věnují sociální oblasti, zdravotnictví a aplikaci moderních technologií a všeho, co umím právě z této sféry. Pokud máš smysl pro humor, víru v život a chuť se opravdu smát, napiš. Třeba se vezmeme, tentokrát už oba a snad už ani jeden neuteče. PS, no a když už nic, tak to aspoň sdílej. Díky. Hele, ale víš co, kdyby tohle bylo na Tinderu, tak mi to vůbec nepřijde blbý ve finále. Proč to někdo dává na lintky? No to je jediný, co nechápu. Jakože dobrý, je to... A já jsem fakt přemýšlela, jestli ten člověk to myslí vážně. Jakože, myslím si, že vlastně to asi myslí vážně. Ale proč tě napadne to dát na lintky? Jako i ten Facebook si řekneš, no dobrý, haha, recese, prostě tak jako víš, nebo to bude mít dosah, že? Protože víš, že tohle se lidi chytějí. Tak ale jako nevím, jestli bych asi lásku svého života chtěl potkat přes takovýhle post, no. Kdyby to bylo v nějakém profilu na seznamce, tak vlastně OK. Proč ne? Jako já nevím, já prostě tomu světu opravdu nerozumím. A mimochodem, já jsem na LinkedInu viděl i jednu známou, která tam hledá ženicha zase. Takže... Hej, ale jako napadlo by tě někdy tohle to udělat? Hele, vzhledem k tomu, že pro mě už LinkedIn je dávno, to už no jako je, ta hranice je úplně už jinde. Tak ale... jako mě už tam nic nepřekvapí, já už tam chodím třeba úplně minimálně. Jo? I když jsem na začátku říkala, že mě přeje Augustínováno, tak si všimni, že já třeba nepoustuju. Já poustuju tak jednou za 2 týdny něco. No tak ty nemusíš poustovat, že všichni poustují za tebe a označují tě tam. Jako, no, takže to je trošku něco jiného, ale... Ale jako je to moje nejméně oblíbená sociální síť hned po TikToku, jo? Takže bohužel, no, ale zároveň doufám, že nějaký chytrý člověk udělá konečně konkurenci. A udělá to technologicky nějak tak, aby, já nevím, aby to bylo hezky dlaždicový a aby tam přesně byl jako job market, kde budou ty posty, kde firmy budou hledat lidi. Nebo nevěsty. Pak tam budou třeba blogy rozdělený podle tématu, posty podle tématu. Dobrý, no. Jo, to by mě strašně bavilo. To by bylo skvělý vlastně. No, tak máte zadarmo tady business advice. A nebo bych to mohl na vape koudit já, že jo? Mohl bys to dělat ty, no. Tak hledáš práci, máš spoustu času. Je to tak? Úřad práce tě dá od nového roku mnohem víc na rekvalifikaci. Je to tak? No a koukám, jestli tady máme ještě něco, protože už jsme docela dlouhý, jestli to neuděláme do 2 dílů, ale ještě ještě tady máme musím se podívat ještě o jeden neúspěch, protože je dobré se dělit, já jsem vlastně dneska dělím jenom neúspěchy teda, ale s Domčou Valovičovou jsme dělali 3 roky v kuse mzdový výzkum. Vzniklo to tak, že mě hrozně štvalo, že jsem našim manažerům ve firmě byl schopný dát jenom agregovaný výstupy od Hejsu, od Konfery, který jsou prostě totální myšmaš. A ty výstupy vůbec neodpovídaly té naší jako Silicon Valley karlínský bublině, kterou my jsme potřebovali. Takže co já jsem udělal před těma 2 a něco rokama, že jsem na LinkedIn právě napsal, hele, dělám si vlastní výzkum, je to čistě na důvěře, jestli mi svoje data dáte nebo ne. Vůbec jsem neočekával, že mi někdo ty data dá a bylo to tuším 36 firm, který mi fakt dali ty svoje čísla. My jsme udělali benchmark a když nám to pošleš, tak za odměnu anonymizovaně dostaneš všechny ty firmy. My vždycky, když jsme to s Domčou dělali, tak jsme samozřejmě smazali všechny ty firmy, od kterých to je, nechali jsme jenom ty data, udělali jsme z toho výsledky, takový slidy. Druhý rok byl ještě lepší, ještě větší. A 3. rok se nám to zbořilo jako domeček z karet. A čím si myslíš, že to je? My jsme měli úplně nejvíc zájemců v historii. Jo? Za ty 3 roky, tak tenhle rok to vypadalo, že ta trajektorie bude zase, že to jde nahoru. Nám to vyplnilo jenom 7 firem i přes 3 urgence. Hustý. Jako co nás napadlo, je pravda, že my jsme od toho 1. ročníku avizovali, že tohle není dotazník, který vyplní za 5 minut à la Galup. Jo. Tohle bylo na 15 minut minimálně. Byl to gigantický formulář, který jsme strašněkrát iterovali, rozbíjelo se nám to, bylo to fakt obří monstrum. A chápu, že to vyplnit není úplně jako na chvilku, ale zároveň jako my jsme to testovali, já jsem to udělal asi za 9 minut, Domče asi za 13 minut, nebo tak nějak. Ale no, prostě to ty firmy nevyplnily, takže jediné, co mě napadlo, že těch výzkumů je teď hodně. Že to je pravda, jenom když jsem se koukal, tak HR má výzkum,
jsou ještě nějaký výzkumný agentury, který dělají to stejný, jsme to my. A potom ještě, teď si nespomenu, myslím, že Manpower to byl, kdo ještě dělá stejný výzkum. Takže možná už je těch produktů, řekněme, víc, ale jako mrzí mě to a no, ale aspoň jsem rád za ty 2 ročníky. Zkusíte třeba příští rok udělat to v jiný timing. Třeba to zabere. Když tam je problém, že ono je fakt hodně těžký to vyrobit. No to já chápu, no. Jo, protože jako jasně, kdybychom to vzali v té podobě 1:1 a neupravovali jsme to, tak to můžeme zkusit příští rok. Tam je ale problém, že tebe přes ten rok vždycky napadne 6 věcí, jak to vylepšit. No jasně. No. A ono opravdu třeba ten formulář jsme dělali jako přes měsíc. Jo, bylo to fakt těžká práce. Protože my jsme ten formulář právě dělali tak, aby pro ty příští roky byl jednoduše editovatelný, ale teď se zase hodně věcí může změnit, transparentní odměňování. Ano, je to tak, že příští rok možná bude bude určitě, že jo. A hlavně firmy prej už mají teďko normálně trénovat od 1.1. mimochodem, jo. Že ona, až to přijde, tak ty firmy už by opravdu teďko měly dělat job families, měly by si rozřezávat ty pozice, které jsou ve stejném jako bucketu, já zase česky, jo, aby až potom v polovině příštího roku, až se to spustí, tak abyste byli ready. A ozve se Vašek, kolik bych bral, kdybych byl tady na té roli ve stejný job family, tak aby ta firma na to uměla odpovědět, jo. A v případě, že ty firmy se na to vyprdnou a začnou to řešit Q1, Q2, tak to jim úplně nezávidím, jo. No, uvidíme. No tak jo. Tak jo. Já myslím si, že dneska to bylo víc než vyčerpávající. Je to tak? A zase jsme nedodrželi naši strukturu a to už je takový standard. Přesně tak. A máme tady teda ještě spoustu materiálů, které jsme nestihli. Spoustu věcí jsme ještě takže na to se těšte příště, že některé věci jsou i dále použitelné v čase. Je to tak. A Lukáš, co nás čeká příště? No to nám dejte vědět vy, co nás čeká příště, ale chtěli jsme se vás zeptat, jestli byste chtěli ještě dokončení toho L&D dílu, jestli byste chtěli pokračování, protože my jsme zjistili, že jsme stihli asi tak 1/3 okruhu, který jsme si minule řekli, a jak byly 2 hosti, tak to bylo o to náročnější. Slibujeme, že určitě budou další bizární historky. Je to tak, takže dejte vědět, jestli chcete pokračování myšmaše, možná to budeme říkat myšmaš, ne? Jako Můžeme tomu říkat myšmaš. Tak, tam jsem jednou dostal pěstí v tom klubu. Asi před 20 lety. Gratuluju. Ne, na Letný. No nic, takže buď myšmaš, nebo L&D a když nám nedáte vědět, tak my to vybereme. Tak my to demokraticky rozhodneme. Přesně tak. Tak jo, tak moc děkujeme za pozornost a mějte se krásně. Mějte se krásně a ty taky, Káťo. Ty taky, Lukáši. Ahoj. Doufám, že už nebudeš na LinkedInu. Čau. Čau.